Více než 250 příběhů odvahy, síly, mateřské lásky, vůle, nápaditosti nebo podnikavosti. Jde vůbec vybrat ten nej? Projekt Maminka roku je v plném proudu a patronky všech kategorií dorazily do redakce vybírat semifinalistky. Ačkoliv se Veronika Kašáková, Petra Nesvačilová a Berenika Kohoutová s úsměvem vítali a povídali by si s námi hodiny, rozhodnout se muselo. A jednoduché to nebylo. Především kategorie Maminka hrdinka přinesla opět až neuvěřitelné důkazy o tom, co ženy dokážou zvládnout. Vybrat opravdu pět vlastně maminek z každé kategorie nebylo vůbec jednoduchý. Myslím, že došlo i na slzy několikrát a doufám, že se nám to povedlo, ale samozřejmě nemohli jsme vybrat úplně všechny maminky. O pitný režim se stejně jako loni postarala společnost Aquila, generální partner projektu. A že při čtení příběhu vysychalo v hrdle, je víc než jasné. Patronkou kategorie Maminka hrdinka je už podruhé modelka a influencerka Veronika Sovadina Kašáková. Koho zvolila k postupu? Tentokrát je to velmi osobní, protože se přihlásila do kategorie hrdinka, maminka hrdinka, dívka nebo žena, maminka, která vyrůstala v dětském domově. Koukala jsem, že to možná bude i moje vrstevnice a má holčičku a holčička má Downův syndrom. A pozor, poslední věc, která je na tom nádherná, je potřeba zmínit, je, že maminka pracuje v dětském domově. Takže krásný příběh. Myslím si, že všichni čekali, koho si vyberu. Herečka Berenika Kohoutová je patronkou maminek podnikatelek. Do redakce dorazila i s tříletou Lolou a na výběru si dala pečlivě záležet. Dokonce do něj zasáhla i osobní zkušenost. Vybrala jsem nakonec Karolínu Salomonovou, protože je to taková shoda náhod. Ona je ředitelka školky, kam chodí Lola a já jsem vždycky na ní, ona tam vždycky má svoje úplně malinký dítě a ještě má se čtyřletý dítě nebo tříletýho chlapečka. A já jsem na ní vždycky koukala a ona tam chodí s tím miminem, teď ho tam tak jako různě kojí, teď tam všude kolem ty děti, teď ona to tam tak jako organizuje, teď tam ještě to druhý dítě jako tam běhá a já jsem na ní vždycky jako koukala a říkala jsem si, to jako... To fakt jako je hustý s těma dvěma dětma, teď ona čerstvě otevřela tu novou pobočku a fakt jsem jako ji obdivovala a pak nezávisle na to jsem zjistila, že se přihlásila takhle do Maminky roku, tak mi to přišlo vlastně super ji vybrat, když vlastně vidím naživo, jak tu práci jako zvládá. Do výběru semifinalistek blogerek se zapojila herečka Petra Nesvačilová. Ta si užívá hlavně malou Jasminku, ale také chvíle, kdy z mateřského světa na chvilku unikne. A má jednu zálibu, která hrála roli při rozhodování. Vzhledem k tomu, že já jsem typ člověka, který strašně rád chodí a dokonce ve své knížce to mám v kapitole Amazonky, tak že se svými kamarádkami jsme dřív, teď už ne, teď jak jsem na mateřský, chodili 30 až víc kilometrů a mám to ráda, to jsou taky jako důležité cesty, tak mě vlastně zaujala maminka blogerka Eliška, která už vlastně taky přešla celý Česko a teď se chystá k tomu balatonu. A pro mě to je něco, co je vlastně s mojíma dětma zajímavý. Já samozřejmě to neumím představit, že bychom takhle s Jasminkou šli, ale vlastně by mě to hrozně bavilo, kdybych takhle dokázala jít. V redakci jsme se všichni shodli, že titul by si rozhodně zasloužili všechny a nejen ty přihlášené maminky. Až do 20. července tak budeme velmi zvědaví, jak se karty dále zamíchají a kdo postoupí až do slavnostního finále. A právě teď můžete hlasovat ve třech kategoriích. Hledáme maminku podnikatelku, maminku blogerku a maminku hrdinku.